Došlo k sesutí části rodinného domu, vlivem pravděpodobně nějaké technické závady na vodovodním řadu, přímo v tom domě. Byli jsme zavoláni jedna jednotka z Konice, přivolali jsme si na pomoc další jednotky, které nám pomáhali zabezpečit zapažení toho rodinného domu. Vlastně jsme se řídili instrukcema statika, který byl na místo povolaný. Ten si vlastně určil, jak kde chce ten dům zajistit, to jsme takhle provedli. Teďka provádíme ještě odklízení vlastně trosek kolem toho rodinného domu, aby jsme zabránili dalšímu nějakému nebo případnému možnému zranění některých dalších osob.